Na úterní bohoslužbu do kostela svatého Izidora v Prušánkách se minulý týden sjeli také lidé z dalekého okolí. Důvodem byla vzácná návštěva, indický misionář pan George Biju. By birth I am an Indian, but since 2002 I am a missionary in East Africa. Pocházím z Indie, ale od roku 2002 jsem misionářem ve východní Africe, v Kenii, Tanzánii a Ugandě, kde se věnuji tamním křesťanům. Sem do České republiky jsem přijel hlásat Krista. Jsem velmi rád, že jsem tady našel tolik stejně smýšlejících křesťanů. Toto je čtvrtý kostel, který jsem navštívil v České republice. Misionář společně s farářem z Prušánek Vítem Hábou navštívil přes den slovanské hradiště v Mikulčicích. V 6 hodin večer pak zahájili v kostele bohoslužbu. Její začátek byl v češtině a poté si převzal slovo otec George Biju. Budeme se modlit stejně, jako se modlili ti malouci. Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Můžeme se tu modlit několikrát za sebou, Kněz z kongregace Vincentinů pochází z indické křesťanské rodiny. Vysvěcen byl v roce 2007 v Tanzánii. Jak sám říká, dnes umí díky misím v Africe lépe svahilsky než anglicky. Po skončení bohoslužby představil návštěvníkům kostela svůj pobyt v Africe na fotkách podrobněji. Během pobytu v České republice navštívil například Ostravu, Plzeň, Jaroměřice nad Rokytnou nebo Klatovy. Prušánky byly nejjižněji položeným místem, kde sloužil mši společně s místním farářem.